Kapitola 0 až 20b, strana 5, cvičení 1. Tuto slovní úlohu již máme vypočítanou, jdeme na další. Přečteme si její zadání. Ivan koupil sedm košíků třešní a dva košíky jahod. Ivana koupila 17 košíků třešní a dva košíky jahod. Kolik košíků ovoce koupil Ivan a kolik košíků ovoce koupila Ivana. Podíváme se na znázornění a to tentokrát vypracujeme. Ivan. Sedm košíků třešní. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Sedm znázorněno prázdnými kolečky, dva košíky jahod. 1, 2, 2, plná kolečka. Tak, kolik dohromady 7 plus 2 rovná se 9? Jednoduché. Kolik košíků ovoce koupil Ivan? Odpovídám, Ivan koupil 9 košíků ovoce. Ivana. Ivana 17. To je 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10 a těch 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže dohromady to je těch 17. A dva košíky jahod, dvě plná kolečka. Plus 2. Takže příklad, kolik dohromady 17 plus 2 rovná se 19 kolik košíků ovoce koupila Ivana. Ivana koupila 19 košíků ovoce. Ale to by na tom nebylo to zajímavé. Zajímavé je to porovnání těch příkladů. 7 plus 2, 9, 17 plus 2, 19. Zase sem mi přibyla desítka, takže do výsledku mi přibyla také. Zkusím si to ještě na nějakém jiném příkladu. 5 hmm. plus 3. Rovná se 8 a já, když budu mít příklad 15 plus 3, tak vím, že to je 18. Zajímavé.